Řecku, přistáli jsme na ostrově Rodos, místní čas je 8 hodin a 57 minut, venkovní teplota vzduchu je 30 stupňů Celsia. Pro vaši informaci časový rozdíl mezi Českou republikou a Řeckem je plus 1 hodina. Zůstaňte prosím sedět na svých místech při poutání, dokud letadlo zcela nezastaví a nezasne světelný transparent. Připoutejte se. Dámy a pánové, naše posádka se s vámi loučí, doufáme, že se vám dnešní let líbil. Děkujeme vám, že jste si pro svoji dnešní cestu vybrali společnost Holidays Czech Airlines, také cestovní kancelář Blue Style. Dámy a pánové, v tuto chvíli máme oproti letovému řádu asi 20 minut zpoždění. Přijměte prosím naši omluvu. Dámy a pánové, my vám přejeme hezkou a příjemnou dovolenou. Budeme se s vámi opět brzy těšit. Nashledanou.